o 12 měsíčkách je známá pohádka pocházející ze sbírek Boženy Němcové. Pohádka vypráví o dívce Marušce, kterou vyžene macecha a její dcera Holena do zemi pro jahody, pro borůvky a posléze i pro jablíčka. Úkolí jí pomůže splnit 12 kouzelných bratrů měsíců. Pohádka se dočkala již několika různých zpracování, přičemž jednu z nich má na svědomí i známá autorská dvojce Uhlíř Svěrák. Jejich operetku si nastudovali děti z mateřské školy Lipová a následně ji v litoměřickém kině Minimax předvedli všem dětem, které se nemohly dostavit na akci Mateřinky v Kulturním domě. My jsme se připravovali už od září, protože děti příprava muzikálu moc baví. Vystupovali jsme už na Mateřince, která se konala v Kulturním domě, a dostali jsme nabídku vystoupit ještě před školkama tady v Minimaxu. Celkově muzikál naší třídu stmeluje, takže to děláme moc rádi a je to baví. A doufáme, že se bude líbit dneska. Plánujeme růženku, tu už teďkonc nacvičujeme, takže na rozloučení se školákama potom bude růženka taky od Uhlíře a Svěráka. Takže asi s muzikálem budeme pokračovat. Třeba chceme vystupovat v hospicu nebo na Pahorku a tak. Když bude zájem, tak rádi. Město Litoměřice také již vyhlásilo zápisy do mateřských škol, které se uskuteční ve dnech 2. a 3. května od 13 do 16 hodin. Rodiče si můžou už teď stáhnout přihlášku nebo žádost o předškolní vzdělávání na našich stránkách a přenést ji v době zápisu už vyplněnou a potvrzenou od lékaře. Míst zhruba 260 dětí by mělo odejít do základní školy, ale samozřejmě čekáme ještě asi 55 dětí, které jsou teprve ve vyšetření v odkladu školní zralosti, takže uvidíme, jestli bude těch míst skutečně 260. Kapacita školek není zatím naplněna až po strop, takže můžeme očekávat všechny děti přijmout. K zápisu by si rodiče neměli zapomenout rodný list dítěte a svůj průkaz totožnosti. A samozřejmě buď vyplněnou žádost, nebo vyplní na místě a doloží později. Školku si můžou vybrat, ale záleží na tom, kolik dětí na tu danou školku přijde k zápisu, a podle kritérií, aby se tam vešli, tak musíme potom udělat tu pořadí. A mohou se potom v tom případě dostat na jinou školku. Proto mají na žádosti možnost zaškrtnout v případě, že by se nedostali na tu školku, kterou chtějí, další a další a další.